Ty jsi ještě mluvil o tom, že vlastně v určitém stádiu dojde k nějakému zasvěcení. Co to vlastně znamená? Co to znamená? Čím projde člověk? Jak to prakticky vypadá pro nás, kteří nemáme představu? Jo. Jak to vypadá? Že všechno v tomhle světě je odraz z duchovního světa. Takže my jako lidé v duchovním světě máme podobné těla, jo, ale jsou zářivější samozřejmě a nejsou složený z hmoty. Z kostí a z vody, ze země, z éteru, z ohně. Je tam čistá energie vlaženosti. A je to ještě tak, že vlastně pokud tedy já bych dodržovala jenom určitých pár bodů a třeba jeden z nich ne, tak toho výsledku nedosáhnu. Je tam potřeba opravdu to striktně, tak jak to říkáš, tak jak to popisuješ, nějakým způsobem dodržovat úplně všechno a být takhle k sobě přísný. Krásný den, milí příznivci skutečného života. Vítám vás u našeho dalšího povídání s našimi milými hosty. A tím dnešním hostem je Jaroslav Judas Gopal. Jaroslave, já tě vítám, jsme ve vysílání. Přetáčíme pro naše diváky. Samozřejmě se budu moc těšit na ty zkušenosti a vědomosti a to všechno, co z tebe pro nás tady vzejde dneska. Ahoj, zdravíme i malou princezničku. Je tady, miláček. No, bublifuk, všechno máme. Bubliny, to mají rádi všechny děti, že? To je vlastně taky taková forma magie, ty bubliny. Krásná. Jaroslave, my jsme se dneska domluvili, že mě trošičku zasvětíš nebo možná nějakým způsobem pomůžeš rozplést védy a védskou psychologii. Já jsem samozřejmě si o tom něco zjistila, načetla, ale ono přece jenom to, co se dá zjistit z těch dostupných zdrojů, není úplně to pravé. No, z těch zdrojů, co máme my dneska v dnešní době k dispozici, což je třeba internet, vždycky ten přenos je nejlepší, když si to člověk prožije, nebo mu vlastně zprostředkuje ten zážitek někdo, kdo ví, zkrátka o čem mluví, kdo to prožívá. A já si myslím, že na tohleto téma ty jsi ten nejsilnější člověk, tak... Co vlastně ty védy pro nás znamenají? Co to je? Je to v podstatě vědomost. Je to vědomost a je to poznání. Tak pojď nám tady trošičku stínit. Aspoň pro začátečníky, jako jsem já. No, to jsme všichni. Jeden někde začátečník, jako ve školce, někdo už je v první třídě, jo, ale jo, je to prostě takový sdílení těchto informací. Je prostě pro všechny nás je to takový hodně na začátku a nový. Protože i když vlastně védská nauka jako taková existuje věčně s vznikem vesmíru, tak díky Kaliuze jsou ty informace pro nás ukrytý, jo, nejsou projeveny. Já možná dám miminko tam vedle, protože ono je takový dost intenzivní, tak aby jsme z toho taky nechali. Jo, miminko, pojď, potom, jo, potom budeme bubli fukovat a tak nějak, jo, jdeme za mami. Zatímco Jaroslav ještě odvede svoji dcerunku, tak já vlastně v podstatě, co jsem si tak jako zjistila, tak védy v podstatě to je takové poznání, to je vlastně... to jsou texty, které byly předávány v těch dobách, kdy vznikly, v podstatě není ani věděno, kdy vznikly a kým vznikly, nebo je to v podstatě takové, jako kdyby pro nás zatím neuchopitelné, pro naši mysl, bych tak řekla, protože si naznačil, že jsme v Kalioze, což je vlastně znamená, já jsem si tak jako zjistila, že my jsme v podstatě nevědomí všichni, že my nemáme tu možnost to ani nějakým způsobem pořádně pochopit. Nebo máme vůbec možnost to navnímat tak, jak je to bylo myšleno původně, prapůvodně, protože naše mysl je omezena. A já třeba osobně se rozumím velkým způsobem, cítím, že prostě ty myšlenky mně přicházejí úplně z takového zdroje perfektní, to je ale i tak, ono se to dřív předávalo z úst do úst, nebo vlastně, že se to předávalo vyprávěním příběhů. A potom v určitém období se to začalo zapisovat právě pro nás nevědomé, kteří nedisponujeme až takovou mentalitu, aby jsme byli schopni si to vše zapamatovat, tak jako dříve. A jsou nějaké knihy o tom napsány, ty jsou rozděleny do nějakých určitých sekcí,
jo, že mám pocit, že do 4, tak pojď nám o tom malinko trošičku napovědět více, protože to je tolik zajímavých věcí. Já úplně se těším tady na tohleto. Jo. Přesně tak, jak to říkáš, nebudu to úplně do hloubky rozebírat, tady ty sekce těch knih je Yajurveda, Rigveda, Samaveda, Atharvaveda, že původně to byla jedna veda a původně zvuk je vlastně informace od nejvyššího skrze hru na jeho flétnu. No, takže všechno je vlastně původně energie jeho uměleckého vyjádření. Že všechno, co kolem sebe vidíme, my žasneme z přírody, že? My jsme úžaslí. My vidíme, že to je vlastně umělecký dílo. Jednou by do chrámu volal můj táta a říká, Krišna hezky maluje, ten západ slunce je úžasný. To je pravda. To je pravda. Jo, a každý západ slunce je originální. Jo, a každý je krásný. Někdo neřekne, to je hrozný, je, to je kýč. Každý je úžasný z toho západu slunce, fotí si to. A fotí si to každý den třeba někdo, že? A takové to je vlastně, protože všechno je v určitým uměleckým designu. Takže je logický, že za vším, za tou krásou a tou harmonií musí si někdo být nějaká vědomá, nějaký vědomí. Vědomí nějaké živé bytosti. Nějaké, která je převyšuje naše chápání a naše momentální vědomosti. Takže vedy jsou tady od toho, on sám nám je dal, aby tam popsal sám sebe a nás, kdo jsme my, kdo je on, co je tento svět. A nemá to nic společného za žádnou církví, je to prostě čistě věda o tomto světě. Jo? Jsou tam takové poznání na pravdy, které jsou prastaré a vlastně fungují i dnes, nebo platí i dnes, je to tak? Přesně tak, proto o tom tady mluvíme, proto to pořád aktuální, věční, jo, jsou věční témata, i když jsou vlastně právní, ale platí neustále, jo, neovlivňuje nějakým způsobem čas. Jo, to znamená, že jsou transcendentální, to slovo znamená, že jsou mimo materiální energii a mimo materiální čas. Jo, pochází z vyšší úrovně existence, z duchovního světa. Já? Protože nejenom tenhle vesmír, co vidíme kolem nás, existuje, ten tmavý vesmír, kde my tady někde žijeme, ani nevíme přesně kde, jsou o tom jenom spekulace a dohady. Stejně jako mravenec v lese žije v mraveništi a zná pár metrů kolem mraveniště. To je jako vy, tak jako mravenec vůbec nic neví o mořích, oceánech, vzdálených zemí. My vůbec nic nevíme ani o tomto vesmíru moc a ani o duchovním světě už vůbec ne. A veškeré tyto informace ved pochází z duchovního světa pro nás. No, protože to je naše, to je náš původní domov. No, všechno, co tady, je odrazem toho, co je v duchovním světě. A dneska budeme mluvit o mysli, že můžeme to začít, že tak obecně o vedách, takové, aby jsme měli trošku přehled. Obraz o tom, co vědy jsou, že to je věčný poznání pána. No a ta funkce mysli, její přirozenost, odkud pochází mysl, že o tom je vlastně védská psychologie, tak o tom se teďka budeme trošku bavit. Je to samozřejmě mít třeba téma na několik dní, ale budeme se snažit to shrnout, aby jsme z toho měli nějakou tu esencionální informaci. Jaroslave, mě taky jenom napadá, v podstatě ta naše mysl nás omezuje v nějakém rozvoji, je to v podstatě takový zpomalovač. A teď vlastně, co nás tedy jako nejvíc omezuje v tom, aby jsme byli naprosto vědomí, aby jsme to věděli a nemuseli dělat třeba, dejme tomu, tolik chyb? Ne, mysl nás nemůže omezovat, že mysl je neomezená. Jo? Co nás tedy omezuje? Omezuje nás nečistoty té mysli, nás omezují. Ano. Jo, jako bloky, různý odpor, připoutanost, závist, to hněv, tady ty chtíč, touhy. To jsou věci materiální, které nám brání vlastně vidět tu realitu, jaká je. Ano.
A kde se vzaly tady vlastnosti tady v tomto období? Mysl jako taková, ano, mysl jako taková je nadizajnovaná perfektně stvořitelem. Nadizajnovaná, aby byla naplněná láskou ke stvořiteli, k ostatním živým bytostem. To je její přirozenost. Další její přirozenost, který potom vychází tady ta láska, je kvalita dobra. Jo, existují tři guny v přírodě, neboli tři kvality. Jako tři barvy základní, z kterých namícháš úplně veškerou škálu barev, miliony barev, tak ty potřebuješ jenom k tomu tři barvy. Žlutou, modrou a červenou. A tady z těch tří barev namícháš veškerý barvy. Takže celé tohle tvoření se všema živýma bytostma je vlastně jakoby, to jsou základní barvičky a tohle je jejich projekt. A pro mysl je přirozenost, její princip, je esenciální podstata, je kvalita dobrá, to je nejlepší kvalita z těch tří, ta žlutá, můžeme si představit jako to žluto. Jo, máš ráda. Mám, miluju, právě jsem si dneska zvolila i na sebe. Tak to je ta kvalita dobrá. A když se obklopujeme žlutou barvou, vlastně, což odpovídá třetí čakře, manipůře, to je vlastně centrum lidského života. Ty emoce, které jsou prosvětlené. A je tam energie zdraví a zdraví, jo, a prostě přísun energie, která je spojená se sluncem. A slunce je zastupitel Boha v tomto vesmíru. Jo, když je slunce, tak mají lidi automaticky radost. Jo, jsou zdraví. Jo, proto se dělá pozdrav slunce. A proto když lidé žijí ve slunných oblastech, tak jsou velice zdraví. I psychicky. Právě, že ta mysl je živená energií slunce. Jo, takže ta žlutá, že to je spojený. Jo, žlutá, slunce, radostná mysl. Ra. Jo, to je Bůh slunce. Ra. Šrimatý Rádharání, Rádha, uctivá slunce. Jo, takže máme takový jenom náhled, průřez pár jako dimenzeme, co jsem teďka řekl, to jsou různý dimenze, ale spolu je tam to propojení té mysli s tím sluncem. Takže pokud je mysl naplněná sluncem, neboli Bohem, tak je přirozeně radostná. Happy. Radostná. Ano, přesně tak. Radostná. Takže to je Rafael, jo? Ten Ariel, to jsou ty archanděle, kteří jsou napojení na ty bytosti, které jsou napojené tady na energii slunce. A to jsou léčitelé. Rafael je léčitel. Jo? Takže všechny nemoci vznikají taky na úrovně mysli, která samozřejmě, jelikož se příliš zabývá svýma sobeckýma tužbama v hmotě, tak je nemocná, onemocní. Z toho a z toho pak onemocní tělo v zápěti. Všechno se nejdřív manifestuje na jemné úrovni. I stvoření tak funguje. Materiální svět vzniká na jemné úrovni v mysli Brahmy. Brahma nejdřív dizanduje, přemýšlí svojí myslí. Jeho mysl je, má větší kapacitu než naše, že on je bytost, která není člověk obyčejný. Jeho tělo je z čisté inteligence a když on plánuje věci a projektuje, tak to má trošku jiný efekt, než my, když my tady můžeme naprojektovat dům úžasný nebo celé město, když máme kapacitu. Ale Brahma, ten naprojektuje celý vesmír. Jo? Takže to jsou bytosti, které mají tuhle kapacitu. A my máme tu kapacitu taky, pokud jsme se narodili jak v těle Brahmy, což jsme byli už, všichni z nás jsme byli už v těle Brahmy, už jsme stvořili tenhle vesmír. A všechny tyhle informace neseme v našem podvědomí. Podvědomě to tam máme. Už. No. Že to podvědomí je reprezentant Boha v nás. A to jsou vlastně ty rezervoár všech informací, které sobě nosíme. Od pra stvoření tohoto vesmíru, jak putujeme těma životama, tak v podvědomí máme všechny tyto informace skryté. No. A
ty touhy, které jsou vlastně mysl, teď jsme se dostali k dalšímu důležitému tématu, jo, že přirozenost mysli je být v klidu. Jo, protože jedině v klidu mysl může být šťastná. Jo, když je mysl neustále rozrušená, tak jak můžeme být šťastní? My musíme nejdřív jít do toho hlubokého klidu. Potom můžeme jít hluboko na srdce, potom můžeme teprve vnímat jemné věci, které jsou pro duši uspokojující. Když jsme rozrušováni neustále životem tady v materiálním světě, co se děje okolo nás, nebo tím, co se děje našemu tělu, nebo tělu našich blízkých, nebo že nemáme věci, které chceme uspokojovat a nemůžeme uspokojit z nějakého důvodu a trápíme se s tím, tak jak máme být šťastní, že? Takže z toho vznikají všechny ty psychické nechoroby a nemoci. Jo. Že psychologie je vlastně logos věda o duši, psyché. Ale o tom to není přesný název, protože psychologie se skutečně zajímá pouze o mysl. A mysl a duše jsou dvě různé věci. Že duše jsme my a mysl je jedna z energií hmoty. Mysl, inteligence, ego jsou jemné energie. Jo? To ego je, to je ta slupka, to naše identita. Mysl, to je to, co cítíme, ta má tři funkce. Právě cítění, že cítíme, myslíme, to je ta kognitivní mysl, že myslíme. Jo? Cítění, to je ta afektivní mysl. Jo? Že prostě najednou prostě v těch emocích máme něco a jde to ven. Všechno je funkce mysli a co toužíme dělat. Jo? To je další funkce mysli. No, takže tohle jsou funkce mysli. A takže teďka vlastně ten původ, odkud vlastně mysl se bere, je vlastně energie nejvyššího pána. Jo, to je jeho energie. A zároveň, jelikož my ji používáme, tak je energií duše. Mysl je energií duše. Takže moderní psychologie může do jisté míry mít nějaký terapeutický účinek na někoho, ale ten terapeut musí znát tady to věci. Musí vědět, že je duše. Jo, nesmí si to plést, jo. Že jinak nemůže vlastně nikomu pomoct. Jo, potom dělá vlastně pacient, nebo dělá vlastně jeden šílenec terapii druhýmu šílencovi. Jo. Ten je už jako v hodně velký pokročilosti šílenosti a ten ještě ne. Jo, a ten jeden tomu jde, druhý mu dává peníze. Jo, ale vlastně nikam se nedostanou, protože nerozumí psycholog, že problém toho, proč mysl není spokojená, je, že hledá štěstí v hmotě. Tím, že bude vlastně sobecky uspokojovat hmotný smysly. Jo, budeme se dívat na něco hezkého, poslouchat něco hezkého, dotýkat se něco hezkého od někoho, koho se chceme dotýkat. A když to nedostaneme, tak z toho mysl blázní. Jo, a to je vlastně stav nemoci ty mysli, to je vlastně ta příčina je v připoutanosti. Jo. Že Kršna taky říká v Bhagavad Gita, rága dvešta vimukšta ištu vishayam indriyaścharam. Že člověk, pokud chce být svobodný, osvobozený od svoje mysli, tak musí zvládnout jak připoutanost k hmotě, všemu hmotnému, musí být odpoutání, a zároveň musí tam být zbavení se odporu k Bohu, neboli závisti k Bohu. Jsou dvě věci. A potom, a že je mysl klidná. Že my musíme přijmout, že Bůh je někdo, který je nad náma. Který to tady tvoří a že my to nejsme. Jo, takže ta mysl má dvě polohy. Buď to je přitahovaná k materiálním věcem, to znamená já a moje, a naplňuje ty svoje materiální věci, tam chce běhat, tohle chci vychutnávat, tohle všechno je v dimenze materiální. Tohle chci cítit a prožívat, tady jsem to ještě neprožívala.
já to musím prožívat teď v Austrálii, tam ten prožitek bude zajímavější určitě, a protože to jsem já. Ale to není pravda. To je jenom mysl, která funguje v režimu Matrix, Maya, iluze, kdy se vlastně duše považuje za Boha. Že to je tady pro mě. Jo? To je ta jedna dimenze tí mysli, že se mysl považuje za Boha. To znamená, že se snaží všechno užívat, že je tady pro ní. A to je, ta, je vlastně zdroj veškerých problémů a končí to vlastně v blázinci. Jo? Vlastně ta mysl, nedokážeme ji uspokojit, tak zkouší všechno možné. A ta druhá poloha té mysli je, ta duchovní, že já rozumím, že já jsem služebník. Že jsem služebník všeho a všech. Všech živých bytostí i Boha. A v tomhle okamžiku ta duše se dostává do energie Daivy Prakriti. No, tak takzvanou z té kvality dobrá, říká se tomu Shuddha Sattva. Čistá kvalita dobrá. Tam už neexistuje žádný stín v podobě chtíče, hněvů, domýšlivosti, ješitnosti, arogance, takových těch věcí, které existují právě v duši, které mají v sobě v mysli duše, které jsou vlastně takzvaně podmíněné tím hmotným prostředím. Že chtějí hrát tu hru toho Boha. Jo, takže tohle je ten klik, to je ten aha moment, že se vlastně ta duše dokáže překliknout. Jo, z toho, že vlastně porozumí, já už tady nemůžu nic užívat. Jo, pořád se snažím uspokojit tu svoji mysl, tu svoje smysly a pořád mám prázdno tady. Jo, jako, takže v tom okamžiku se obracíme na duchovního mistra, na duchovní literaturu, na védy a hledáme odpovědi, jak já mám naplnit svoji mysl láskou, štěstím, blažeností, který hledám. Vždycky je to chvilku a pak to zase uletí. Jo, vždycky je to chvilku a pak to zase uletí. A zase nový zážitkový semináře a zase dalších 100 tisíc a další a pořád nikdo nekončí. A další tělo, další inkarnace. Jo, takže to vychází, tady ta potřeba hledat ty zážitky, hromadit zážitky, takzvaná ta dnešní moderní spiritualita je založená na hromadění zážitků. Jo, tím někteří lidé definují duchovní pokrok. Ale není to tak, je to jenom hra mysli v rámci Matrixu. Že to uspokojení přijde, až když jsou vypnuty ty materiální touhy. Toužit ale nemůžeme přestat. Ty touhy se jenom přesměrují z materiálních na duchovní touhy. A o těch duchovních touhách je zase sekce védského poznání, která se jmenuje Bhakti Yoga. Kdy se vlastně rozvíjí láskyplný výměnný vztah se zdrojem, s nejvyšším pánem a s oddaným na duchovní úrovni, který samozřejmě je založený na, to je další slovo, který lidi nemají moc rádi, na oběti, je sacrifice, že obětuju se pro něco vyššího nebo pro někoho. Takže jedině tady ta oběť definuje skutečnou lásku, že něco musím nabídnout, je sacrifice. Takže lidský život transcendentálního člověka, duchovního, je vlastně jedna velká oběť, kdy se obětuje pro vyšší ideály. Ne? Aby dosáhl věčné lásky a aby se už nemusel rodit ve světě, kdy vlastně mysl vymýšlí nekonečné množství tužeb má, který přicházejí neustále z materiálního světa, protože materiální svět je tak nadimenzován, že tady nekonečně mnoho variant uspokojování smyslu. Takže máme hořkou čokoládu, mléčnou, s oříškama, vanilkovou, jo, a pak se to přejme nám zle a znova, a další dimenze, další, tak tady nějaký věc, tyhle jemnější užívání, hrubější užívání, jo, celý vesmír je takhle rozdělen podle těch dimenzí 14, 7 nad zemí, a tam je ten požitek taky. Já chci užívat svoji mysl, ale jemnějším způsobem. Jo. Takže tady ten proud těch tužba se říká vásana, ty neustále přicházejí do vědomí a nelze zastavit. Jo.
tady v tomto okamžiku mi tam vlastně nabíhá, jak jsi říkal, tu oběť, obětovat se, tak jak jsi právě i naznačil, že to je vnímáno jako negativně, ale ty asi máš na mysli jinou oběť, jiný jako kdyby vzor té oběti. To, že lidi samozřejmě jim tam automaticky naskakuje nějaké oběti zvířat nebo dětí, nebo že se musím obětovat. Jo, je to něco, co lidi mají spojený s nějakou trpkou zkušeností. S utrpením třeba, ano. A s utrpením, že se musíš bičovat a hned tam vidějí tady ty věci. Když to oběť tady v tom slova smyslu znamená zasvěcení do energie blaženosti, rádharány, do energie vlastně tady služby tomu slunci. Že to je taky oběť, jo, slunci, který reprezentuje Boha. A to je oběť, že já vlastně zanechám, neobětuju se už svýmu šéfovi a svý rodině a tady těm věcem, nebo nějakým milencům a tady těm svým touhám materiálním, neobětuju se už jim, ale věnuji svoji touhu, svoji energii vyšším věcem. A znamená to tedy, že se musíš odpojit tady z toho reálného světa, abys toho dosáhl, nebo můžeš tohleto všechno praktikovat i tady v tom běžném životě, tak jak my to tady máme? Tak já jsem manažer kvality, takže já musím fungovat jako v automotive průmyslu, a zároveň vlastně tyhle věci se mě netýkají, protože je to jenom práce, kterou udělám, ale vím, že to je dočasná věc, která souvisí teď s momentální situací. To jenom vlastně není podstatné. Tam jde o to propojení. O to propojení, ale správně rozumět, co je podstatné. A to podstatné nikdy v tom dni nevynechat. To je vlastně duchovní styl života. Ráno, přijde ráno, kvalita dobrá, ta satva je vždycky ráno, teďka je vlastně už kvalita vášně, ale do 10 hodin je ta satva, kvalita dobrá a v té kvalitě dobrá od toho východu slunce, před východem slunce Brahma Muhurta, to je nejlepší pro meditaci, jo, pro duchovní činnosti. Ta energie tomu napomáhá a ty výsledky z té duchovní činnosti jsou tisíckrát lepší, než kdyby jsme meditovali v poledne. Jo, proto vlastně satva, kvalita dobrá, pěkně vracíme, je promysl vlastně její přirozený nektar. No, takže my, když se naučíme třeba stávat jenom brzo ráno a pohroužit, dát si studenou sprchu, zacvičit si nějakou pranajámu, nějaké dechové cvičení, nějaké mantry, ať už zpíváme sami ze začátku, nebo potom je nám dá duchovní mistr přímo pro nás, to je jedno, tam záleží na tom, kde zrovna se nacházíme, ale pokud chceme skutečně najít štěstí v životě, tak musíme tu kvalitu dobrá se na ní zaměřit. No, takže vstát v kvalitě dobrá, meditovat, jíst věci v kvalitě dobrá, poslouchat hudbu v kvalitě dobrá, být v prostředí v kvalitě dobrá co nejvíc. Jo? A tím se vlastně my saturujeme takovým způsobem, že se vlastně převibrujeme díky tady té sádhaně, tomu se říká vlastně duchovní praxe. My převibrujeme, všechny buňky v našem těle se převibrují na úplně jinou frekvenci, než mají všichni v ostatní. Takže když prší a sněží a je válka, tak najednou prostě oni uvidí člověka, který ráno medituje, že úplně je někde jinde, protože neho se to netýká. To se týká lidí, kteří jejich mysl je to vlastně na to propojená. Jenže ta duchovní praxe, ta spirituální skutečná praxe je, že já své vědomí vědomně obracím k nejvyššímu zdroji, který je reprezentovaný tím sluncem v materiálním světě, na Rádharány, její božskou matku. Jo, takže to je zase. Je k tomu samozřejmě potřeba nějaké duchovní vedení. A nebo si každý může najít ze začátku sám, jít tou cestou, ale pokud chceme dostat z kvality dobra do šudha satva, do té čisté a už nikdy neopustit tu úroveň té kvality dobra, tak je potřeba potom duchovního mistra, který je reprezentant toho zdroje, toho původního vědomí, té původní mysli z původního dobra a na ně se obrátit a pod jeho vedením zpívat ty mantry, dělat ten svůj ánik, provádět ty duchovní činnosti, jo, v tom životě. Že to vedení duchovní je velice důležitý a není pravdou,
že podměná duše, která se může vést sama. Jo, ze začátku my můžeme sami si přečíst nějakou knihu nebo sami na nějaký seminář, ale pokud chceme jít skutečně do hloubky a stát se osvobozený od materiálních tužeb, jak jsme si teďka vysvětlili, co je problém vlastně, co je nemoc mysli, tak je, že je neustále pohroužená v materiálním kontemplování o materiálním požitku. Že to je původní nemoc duše. Tohle je kořen. Že pokud chceme vyléčit tenhle kořen, tak nám nepomůže psycholog, na něj psychiatr, který je na tom dost podobně jako my, jenom za to bere peníze. Ale musíme jít za duchovním učitelem. Jo? Protože mysl je energie Boha. Jo? A my ji musíme správně se naučit používat. Naplnit ji božskýma věcma. Bych si tě, Jaroslav, ještě zeptala, jak tedy poznáme toho pravého duchovního mistra, protože vlastně za duchovního mistra se může vydávat kde kdo. Jo, my tady v tomhletom běžném světě v podstatě jsme jako kdyby obklopeni těmi duchovními mistry. A jak my tady poznáme, že to je on? Tak první věc, že on sám se ovládá perfektně. Že on není služebníkem svých smyslů. No, takže to na jeho životě nebo na tom, co káže, nebo jakým způsobem poznám? To já bych ho musela poznat osobně asi a žít s ním, abych věděla, jestli on je to on. Jak to jinak dokážu poznat? Přesně tak. Tohle je taky všechno popsané ve Védách dokonale. Že žák musí, je to jeho povinnost, prověřovat duchovního učitele. Nemůžeš přímo duchovního mistra jenom ze sentimentu. Je, on je hezký, je, on tak hezký, on má takový charisma, on tak hezky vypráví, on má takový hezký náušnice. Je, on je tak sladký. Yeah. Ten se mi líbí, ten bude mu. A on mě a do něčeho ani... duchovní mistr muž? A duchovní mistr může být i žena. Třeba v mojí tradici duchovní jsou duchovní mistři, kteří dávají zasvěcení dikša, tak jsou většinou ženy. Jo? Takže my jsme matriarchální vlastně duchovní posloupnost. Jo? Kterou vlastně začala žena. Jo? Posloupnost, který já jsem já, tak začala Jahnaví. Že žena jedna ze dvou žen Nityanandy. Prabhu. Takže to je vlastně linie, který jsem já, tak většina je tam žen. Jsou to vlastně zasvěcení můj duchovní mistr Prem Gopal Goswami z Indie, on se narodil v rodině vlastně duchovních mistrů, brahmanské, že tam prostě ta duše prostě přijde, to není náhodou, vědomě. A on dostal zasvěcení ve 13 letech od své babičky, která byla Diksha Guru, Gita Goswamini. A další vlastně instrukce a další ještě potom zasvěcení Siddha Pranálí se tomu říká, tak to dostal od svého táty, který byl taky duchovní učitel. Jo? A on má dceru a ta zase bude pokračovat a má brášku a ten má svého syna, který už je vlastně teď připravovaný zase na roli duchovního učitele. Protože v té rodině to tak je a nikdy to tak jinak nebylo. Jo, a do té rodiny se prostě rodí duše, které nejsou z tohoto světa, oni schodí z duchovního světa. Oni tam sem nejdou, aby tu mysl uspokojovali to v rámci toho Matrixu jako my, ale oni chodí přímo vlastně jako v tom Matrixu z toho středu země chodí, že jo, na ten povrch, aby odpojovali vlastně ty duše, které jsou chycené v tom programu. Takže oni ale nikdy tam v tom programu nebyli. Nikdy. Aha. To je ten rozdíl. Jo? Takže takhle člověk pozná duchovního mistra, že ho musí zkoušet, jestli je skutečně odpoután od smyslového požitku. Ne, že ho tam někde uvidím a kouří, on nám pak řekne, že to je vlastně jeho duchovní sádhana. Nebo že prostě tam pořád má nějaký holky a řekne, no však my jsme všichni duchovní a to si tady vyměňuje určitou lásku a to je moje líla. To je moje zábava, protože já jsem Bůh. To je uspokojání smyslu a podvádění. Jo? Takže duchovní mistr se pozná toho, že ovládá smysly. Jo?
může mít ženu, jo, můj duchovní mistr má ženu a má dítě, je to v pohodě, tam není žádný konflikt s tím nežít rodinným životem, naopak, to se doporučuje v kalijuze právě, se nedoporučuje úplně být mnich, taky jsem si tím prošel, že jsem myslel, že to je cesta pro mě, ale nebyla, pro mě cesta je rodinný život, protože je to cesta pro lidi v kalijuze, rodinný život. Ale to usměrněný té sexualitě dává právě ta stálost toho rodinného života. A duchovní pokrok člověk nedělá tím, že jezdí na tantra semináře a má sex se všema kolem. Tím naopak kultivuje chtíč. A to je vlastně opak. Jo, takže přirozeně s časem je to tak, že časem, jak člověk stárne přirozeně, to je přirozenost života, člověk se narodí, zraje, stárne a odchází. Tak aby se asexualita jako taková je vlastně založena na připoutanosti k opačnému pohlaví a tady ta připoutanost je symbolem materiální existence. Připoutanost k jinému pohlaví. A ta sexualita vlastně živí tady to vědomí hmoty. Jo, takže to pokušení samozřejmě... je všude kolem nás, je těžký mu odolat. Ano, a máme vlastně, není jenom kolem nás, ale hlavně je v nás. Ano. A vlastně ten chtíč, ta touha, sídlí v mysli, ve smyslech a taky v inteligenci. Že my inteligencí plánujeme, jak jo, zajít za tamtím a jak tady tu dostat, jak tady toho dostat. A mysl je plná toho chtíče, úplně z očí nám to jde. Tak jdeme na ty semináře tantrický a říkáme tomu duchovnost. Takže to jsou všechno ty falešní cestičky, na které si máme dát pozor. A když jsme upřímní, tak tomu rozumím. Že my nejsme tělo. A že sexualita je čistě funkce těla, stejně jako když pijeme, nebo vylučujeme, nebo se rozmnožujeme, to má určitou funkci, která je spojená s tělem, ne s tělem. A v duchovním světě není potřeba sexualita, aby se tam někdo rozmnožoval. To je funkce jenom pro materiální svět. Tam existuje původní čistá erotika, která je zbavená chtíče. Neexistuje chtíč, tam je jenom čistá láska. A my nevíme, co je čistá láska, ale hledáme ji. Jo, takže očištění se srdce od věcí, které nepatří do toho. Proto my vlastně jsme sfrustrovaní z těch vztahů. Že my myslíme, ten problém je tam v tom člověku. On nebyl pro mě dobrý. Ale tak jako člověk, ale my se máme podívat na sebe nejdřív, očistit svoje srdce od materiálních kontaminací. A aby jsme mohli mít jako láskyplný vztahy s ostatními, tak musíme samozřejmě tam pro to něco dělat. A mysl je klíčem toho. Ta mysl musí být čistá, musí být udržovaná tou sádhanou, tou duchovní praxí v té čistotě. A potom může proudit ta čistá láska. Protože my potom jsme strašně zklamaní a rozrušení neustále z toho, že je tenhle vztah je zase špatný a tady to nefunguje, on je tak sobecký a ty nejsi. Jo? Že vlastně tak musíme teda zapracovat na tom, proč já jsem tak jako nahněvaná, takhle lehce vybuchuju, takhle jsem z toho rozrušená. Co to způsobuje? A teďka vidíme, že ve vědách je to popsané, no tak protože tvoje mysl není v kvalitě dobrá. Mysl je hrozně v kvalitě vážně. Jenom chceš ty hodně věcí sama pro sebe nebo sám, sobecky nedokážeš toho druhého pochopit díky tomu a jít mu stříc. Takže se nediv, že on se jedná úplně stejně jako ty. Takže ty lidi se pak v tom vztahu nejdřív jsou amorem přitažený a nevidí, jako kdo ve skutečnosti je ten druhej úplně. Že ten amor samozřejmě to je toxicita určitá, energie, která funguje tak 3 měsíce. A pak najednou zjistím, vedlo koho to jsem. To je hrouza. Že ten amor způsobí, že to nejdřív nevidím. Je poblouznění, ano. Ano, a to je poblouznění. To nemá nic společného láska. Ani sexualita nemá nic společného s láskou. To jsou všechno miskoncepce. Láska právě znamená to, že dokážeme se pro toho druhého obětovat. Jo, dokážeme jít za hranice svých komfortních zón pro něj. A teprve potom, až
zjistíme, že takový ty tělesný připoutanosti a rozkoše, který hledá ta mysl, že to vlastně je nic, že to není důležitý, že to není naplňující. Že podstatný je právě ten láskyplný vztah s tou druhou živou bytostí. A tak to je, my se učíme vlastně na vztazích ostatním lásce k tomu nejvyšším, ke stvořiteli. Ono to je propojený. Ty vztahy, které máme tady, jsou takový trenažer na vztah s Bohem a s našimi sestrami, bratry v duchovním světě, kde jich je většina, kde je náš domov. A proto a my tam můžeme jít, jenom když naše mysl je zbavená tady těch všelijakých kontaminací, které tady za ty životy a životy pochytáme a kterých se ne a ne zbavit. Jo? Protože my je vlastně neustále vyhledáváme. Jo? A nevíme, že to je touha. My si myslíme, to jsme my. To jsme my, já jdu a já prostě potřebuji mít sex s velbloudem, to jsem já. Ale to není pravda, to je jenom tvoje touha, to vůbec nemá s tebou nic společného a není to věc, která tě naplní. To je jenom nějaký zážitek, který vlastně potom budeš chtít rychle zapomenout, protože tě to jenom napadlo. A vlastně živá bytost nemá pojetí o tom, co ji učiní šťastnou v tomto světě. Že to je jenom ta duchovní energie, ta služba ostatní. Jo? Lásky plná. Takže to je pro duši přirozenost. Co je v těch vědách pro nás popsáno, abychom třeba nějakým způsobem ovládli tu touhu a to pokušení vlastně. Já jsem třeba četla nebo zjistila, že jednou z možností je i vlastně přesycení toho. Že vlastně člověk tomu teda nechá volný průběh a nechá se jako přesytit, aby už potom netoužil potom. Je to taky možné? Ano, ale pak samozřejmě musíme jít dál. Že my bychom jinak zůstali, nic bychom neměli. Že? Byli bychom přesycení, už přejezení tou čokoládou, už bychom zvraceli z ní. Ale když pokud nemáme přístup něčeho vyššího, tak je to pro nás jenom na sebevraždu situace. Že vlastně víme, že tohle už nám nechutná, že už jsme toho přesycení, ale že je čas jít jako dál. Takže je to vlastně, to je vlastně začátek duchovního života. Ta frustrace z toho, že nelze najít uspokojení duše na materiální úrovni, vůbec nelze získat ničím v hmotném světě, včetně sexuality, která je jako nejvíc jako magická, protože bytosti tady, tak včetně sexuality nelze získat naplnění duše. No, takže toho se člověk, a jo, a jsou lidi, kteří jsou v tom procesu, že se přesycují, že se prostě potřebují ještě hodně přesytit a zase se z toho pozvracet a znova a ještě někdo potřebuje to udělat stokrát, někomu to stačí udělat jednou a někdo jenom to vidí a řekne, ne, to není dobrý, teď vidím, že tomu člověk je z toho zlé, že stejně nešťastný, je v depresích, to já nechci. Tohle není cesta, která je pro mě. To je zároveň, to záleží na tom, odkud jsme sem přišli, z jaký úrovně toho vesmíru, z těch vyšších systémů. Že někdo to ani nemusí vyzkoušet, někdo se tím přesycovat nemusí. Ale někdo ano, je to tak. Jo? Takže tak to funguje a mysl neustále plánuje, jak zůstat v materiálním světě, pokud je podmíněna. Takže to je tedy vlastně v naší moci. Jakým způsobem my můžeme tedy, máme vůbec nějakou moc nebo nějakou možnost to změnit, nebo v podstatě je nám to dáno? Ano, právě proto je tady ten duchovní proces. Jo? Celý vědy jsou o tom, že vlastně ukazují cestu ven, to je ta transcendentální část ven z toho to matrixu, to tomu se říká mokša. Je to, jo? Pro každého. Jsou čtyři. Jo, teď mi na chvilku vypadla. Já jsem se ptala, jestli je to pro každého, jestli vlastně je to možné, aby tohle pochopil každý, nebo je někdo prostě z toho úplně vymaněn? To jsem slyšel, ano, je to úplně pro každého možný. Jo, každá živá bytost má svobodnou vůli, to je jediné, co má. A buď to bude v tom jednom stavu té mysli a těch tužeb, protože materiální touhy jsou spojeny s myslí, oni vznikají v naší mysli, oni se tam zjevují z našeho podvědomí z minulých životů, ani nevíme. Ono to tam jako je hluboko v nás, pak se to projeví na té úrovni vědomé, tu a tam. A my to potřebujeme naplňovat, protože to je z minulých životů.
A nebo už nás to nebaví, to naplňování, protože už jsme to tolikrát naplňovali a stejně jsme prázdní v duši, tak potom to je čas na ten duchovní pokrok. A v tom okamžiku přichází duchovní učitel. Někdo, kdo nám říká o védách, vysvětluje nám, jak jsou, to je duchovní učitel. Jo? A jeho služba nám je, to je jeho služba. On se cítí jako služebník ostatních a z jeho jako náplň jeho života je sdělovat tady ty věci ostatním. Pak má z toho, tomu přináší radost tam, že je duši. Že to je ta úroveň, kterou člověk by měl žít. A teď si představ, kdyby všichni na zemi tímhle způsobem uvažovali, jak já můžu přinést věčný poznání ostatním živým bytostem, který bude fungovat a na základě kterého budou šťastní. A teď by tak každé přemýšlel. Aniže každé takhle nepřemýšlí. Většina lidí přemýšlí, je, tam mají slevu na Bůček. Tam je akce v Lidlu. Tam je dovolená prostě slevněná o polovic. Teď jdou dolů ceny, protože je po sezóně. Proč? Protože se tam chci užívat. Jo, takže to jsou různý dvě nastavení mysli. A my si vždycky můžeme v kterým každým okamžiku života uvědomit, že chceme přestat jenom s uspokojením sebe a přejít do té služby celku v podobě jako služby ostatní i Bohu. Jo, že to prostě jsou různý dvě, jenom existují jenom tyhle dvě funkce mysli. U základu. To znamená, už jako kdyby nedávat nic sám sobě, už se jako kdyby úplně vymanit a být jako kdyby k sobě necitlivý, to je taky přece takové... To tím není řečeno. Uh-huh. Tím není řečeno. My samozřejmě potřebujeme zrelaxovat, dát vlastně ty svoji mysli nějakou hezkou hudbu a wellness a tak dále. Ale neměl by na tom být založený náš život jenom na tom. Ano. Já už jsem o tom mluvím na začátku, to právě není ta priorita. My to máme jako zahrnutý v našem denním životě. Já taky prostě jedu do Chorvatska, lehnu se tam na pláž a nechám se tím, jsem rád v těch vlnách toho moře a je to prostě úžasný. Jo? Ale nemůžu tam ležet celý rok, že ani nechci. Že bych pak byl nešťastný. O tom mluvím. Jo, moje náplň není prostě ležet u moře. Jo, moje náplň je v této inkarnaci něco předává, co jsem obdržel sám. A to by mělo být náplň každého člověka, který chce být šťastný. Že není možný zůstat šťastný, být šťastný permanentně, když nemáme program v našem životě, nemáme tu touhu poznést i ostatní. V kaliuře to také zřízení. V jiných věcích stačilo, když my jsme sami meditovali třeba, jo, na Boha, na duši, v srdci. Ale v kaliuze my musíme sdílet to poznání s ostatníma. Jo, ten proces je trošku jiný než v jiných věcích. Takže pro ovládnutí mysli je nejlepší v kaliuze Maha mantra. To zpívám. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Protože Maha, protože mantra znamená, má znamená mysl a tra znamená osvobodit mysl, očistit ji. Ano. Maha znamená velká. To je takový velký očistný proces. A ten je určený pro lidi v kaliuze, pro nás. Proto my jdeme, teď jsme byli v Jablonci, v Liberci, jsme tam chodili, zpívali své Maha mantru. A lidi byli šťastní, jo. Přijdou k nám, tančej s náma, jo? Hlavně ty cikáni tam všude kolem, jsou úžasní. Ty to máš, ví, že jo, ti prostě nemají problém. Jo, nemají tam to ego takový, že jo, tady se zpívá. Oni to mají prostě přirozený, že jsou to Indové, mají vlastně nějakou jinou karmu, než my tady. A Indové mají blízko k Bohu, že jo. A i všichni vlastně cikáni blízko k Bohu. Takže my si myslíme, že jsou to třeba špinaví lidé nebo nějaký zloději a tak. Někteří jsou, jasně, Kaliuga. Ale obecně ten na jejich srdce, jejich kultura je duchovní. Jo? Protože pochází z té duchovní kolébky Indie, což je duchovní kultura. Jo? Je tam nejvíc zachovaná. I když je samozřejmě kontaminovaná Kalim, jo? Těma hříšnýma činnostma. Jo? Protože společnost v Kaliuze odchýlí od náboženství. Teďka trošku vysvětlím, proč je důležitý, jak je spojená mysl s náboženstvím. Ano. Protože někteří lidi neuznávají náboženství, že je to podvod, že to je církev
Ano, to je odchýlený náboženství, ale skutečný náboženství, nebo dharma, většinou lidí zná celé slovo dharma, no tak je důležitá pro to, aby mysl byla spokojená, aby jsme dělali duchovní pokrok. Protože dharma obsahuje čtyři věci. Čistotu, milosrdnost, odříkání a pravdomluvnost. Náboženství obsahuje tyhle čtyři věci, ještě jednou. Čistotu, pravdomluvnost, odříkání a milosrdnost. Bez tady těch čtyřech věcí neexistuje jako, že jsme lidé. Pokud nemáme v sobě tyhle čtyři věci, dharmy neboli náboženství, tak my jsme jenom zvířátka, které se tady běhají a snaží se uspokojit sobecky své touhy. Teprve až dharmu, až pokud je ve společnosti dharma, tyhle čtyři věci, tak je možné dělat duchovní pokrok. A ta čistota, která je součástí toho náboženství, původního mínění náboženství, že to je proces pro povznesení duše každého člověka, je původně myšleno náboženství, tak je důležitý být čistý vevnitř. Jo, takže všechny, každý, já jdu na detox, myslí i těla, že jo, každý rád, teď se cítím dobře, lehce, no, protože to je náboženství, to je součástí náboženství. A je potřeba, aby vlády zavedly náboženství znovu oficiálně do společnosti, ale ne ty církve a sekty, řízený Vatikánem a já nevím čím vším, těma satanama, který tam jsou za nima schovaný, který jenom zneužívají. Že jo? Ale aby rozuměli, co je náboženství. Lidi musí porozumět, že náboženství znamená čistota plus milosrdnost, to znamená, já nebudu přece žít na úkor ostatních. I k zvířatům jsem milosrdný, že všichni jsou obyvatelé státu. Jo, všichni živí bytosti jsou obyvatelé té země. Pradžá. Jo, takže já je musím chránit. To jsou mý mladší bratři. Já nemůžu je zabíjet, když já přece přežiju. Já nemám testáky, tady drápy, abych tady sežral králíka a s kostíma ho snědl, jak to dělají masožravci nebo všežravci. Já nejsem tak nadizajnovaný, ale v mysli nám dali program. Musíš. Jo, a takže ty lidi vlastně dělají. Jinak nepožiješ. Ale to je všechno lež. To je lež, která je způsobená Kali Jugou. Kali znamená satan, neboli našeptávač toho, co bys měl. Jo? A to je dobrý. Musíš jít na injekci, ty musíš prostě jíst maso, ty musíš jíst pít alkohol, aby ses taky poznesla, musíš mít sex vlevo vpravo, jinak bys nebyl in. Je in. Takže to všechno, ta mysl, která je plná právě ty materiální kontaminace, sobecký, tak prostě přijímá, hltá to úplně. A cokoliv je proti, tak to je jako hrůza. Jo, co to tam Gopal povídá? To je hrůza. To je prostě proti úplně těm touhám těch vlastně živých bytostí. Jo, oni mají neustále tu potřebu všechno tohle zkoušet, měnit a ožít. Jo, takže tohleto náboženství je silně propojený s ovládnutím mysli. Ovládnutí mysli neboli očištění, zbavení se té kontaminace mysli, tak o tom mluví Krishna v Bhagavad Gita, což je esenciální kniha, 700 veršů jenom, že celý Védy to je 8 milionů veršů, takže Krishna je velice milostivý a na začátku Kali Yugi řekl svým příteli Arjunovi Bhagavad Gita a v 6. kapitole vysvětluje, jak ovládnout mysl, jak ji očistit. Ne? A říká nážitým cvičením a odpoutaností. No. Takže co je to nážitý cvičení? Ráno, než jdu do práce, tak si nedám kafe, to si dám až třeba poledne jedno, ale ráno si prostě věnuju čistě těm duchovním věcem. No. Že to je to nážitý cvičení. Když je touha, je cesta. Když je touha, přijde způsob, jak tu mysl skutečně skrotit. No. A následuje aštanga, yoga, kterou vysvětluje v kapitole, která se jmenuje Dhyana Yoga, neboli meditace. Jo, to je jeden z procesů poznesení vědomí, že Bhagavad Gita mluví o různých cestách, jak dojít osvobození z materiálního světa. A jedna z nich je právě mystická yoga, kterou popisuje tady v 6. kapitole Dhyana Yoga. A ta perfektně právě popisuje, jak tu mysl ovládnout.
První je to 8 kroků, 8 stupňů, Ashtanga yoga se to jmenuje, Ashtanga, 8 částí, Ashta je 8. A první je yama, to znamená zbavit se, odřít si věci, které nesouvisí, že kontaminují naše mysl. Prostě přestanem domyslil lít sračky. Nelejeme do mysli sračky, neposloucháme sračky, nedíváme se na sračky, neděláme věci, které kontaminují mysl, nepijeme alkohol, přestaneme jíst maso, že všechno tohle kontaminuje mysl. Za další yama, niyama. Niyama znamená příznivý věci. Takže začneme žít vegetariánsky, začneme chodit víc do lesa, poslouchat příjemnou hudbu, chodit na nějaký vzdělávací semináře, to všechno je příznivý. To znamená, to je už krok do kvality dobra. Jo, už jsme mluvili, sattva, žlutá. Zase se k tomu vracíme. Proč? Že to se mysl uklidní. Že my se musíme uzdravit z toho, že mysl je nemocná, z toho, že chce pořád užívat. A yoga znamená, že já chápu, že nechci, aby mysl pořád takhle řádila. Já jich potřebuji zkoušet. Třetí krok je asana. Znamená, že celá ta hatha yoga, jogíni a yoga v denním životě, to všechno je asana. Že se naučím vlastně sedět, cvičit s tím tělem a zase to tělo se uzdraví i těma asanama, aby jsme mohli v klidu sednout, pranayama, pročištějeme pranayamu, nebo člověk uzdraví všechny nemoci. Jenom, že správně dýchá. Ano. Jsou různý druhý cvičení dýchového, pranayamu se může uzdravit člověk a sklidní se zase mysl. Ano. Že teprve, až přestaneme přilívat do mysli nesmysly, začneme dělat příznivé věci, začneme tam dávat dobré věci, byliny v kvalitě dobrá, třeba jo, pít prostě čaj z divizny a z máty, jo, vyhodit kafe a tyhle věci, čaj a silné drogy, ale ty rozrušují mysl, oni mají vibraci, která je rozrušující, kdežto tyhle byliny od Boha jsou sklidňující. Jsou takový hladivý pro tu mysl. My se sklidní, můžeme dát pranajámu, dostaneme energii léčivou, yes, propojeme se se sluncem. Jo, to všechno je začátek duchovního života, že vlastně hodně lidí je na této úrovni. Pak přijde na řadu pratyahára, to znamená, že já začnu ovládat svoje smysly. Do té doby smysly ovládaly mě. Něco jsem viděl, tak jsem to musel jako mít, něco jsem chtěl ochutnat, hned jsem to tam hodil do té pusy. Ježiš, že vlastně hodně pozdě, jsem to nechtěl jíst, ale už se stalo, protože ten jazyk mi to poručil. Jo? To je pratyahára. Já už to ovládám, ne ten jazyk. Ne ty oči, ne ty uši, ne ty genitálie, ne to břicho. To už oni neovládají, protože já nechci. Já jsem tady teď pán. Jo, takže tímhle způsobem se my stáváme Gosvámí, neboli pán svých smyslů. Do té doby jsme Godása, služebník smyslů. A myslíme si, že jsme volní, že to je svoboda. Sloužit smyslům je svoboda, protože když mi smysly řeknou, o půlnoci já jdu a normálně musím jít krást obchod, protože mám takový hlad. A to je svoboda. Že já chci, já jsem se rozhodl. Co mi brání, že nějaké regulace a nějaká disciplína a nějaké zákazy, příkazy, to není vůbec duchovní. Duchovní znamená dělat si, co chceš, jako zvířátko. No, takže to je absolutně právě ta scesná duchovní cesta, no, která není duchovní, je materiální. Je to vlastně znovu inkarnace v nižších druzích, v těch psů, koček a zvířátek. Který vlastně se neptají, mají chuť, tak jí, když můžou, že? Když je jim dovoleno. Nebo dostanou klackem taky, jo? To záleží potom jako na karmě. Další krok, dhária. Když už nás vlastně nerozrušují ty smysly, tak najednou my zjistíme, že my tu mysl teď konečně už můžeme používat, jak my chceme. Že už ji můžeme naplnit tím, čím chceme my. Ne, co ona nám řekne, že máme dělat. Ale co my víme, na základě inteligence, že je pro nás dobrý. Jo? Dhária. A v tom okamžiku dhária znamená nasměrovat mysl někam. A kam my nasměrujeme? To už vlastně máme nějaké poznání od duchovních mistrů, nebo už jsme četli nějaké knihy. Ideálně do svého srdce. Jo? Dhania. A to je meditace na
na duši v srdci. Že s náma v duši v srdci, v oblasti anahaty, srdeční čakry, nejsme jenom my duše, ale tam s náma i na duše. Jako jsou popsány, že to z oblasti anahaty jako strom, kde jsou dva ptáci. A to naše tělo dává plody a my, ten jeden pták užívá plody těch z toho stromu, toho těla. Jíme, dotýkáme se, posloucháme a užíváme se. A pak je tam ten druhý pták, ta naduše, a ten nic nedělá, ten to jenom pozoruje. Nás pozoruje a vůbec si nevšímá ničeho. A je spokojený sám sobě a jenom nás pozoruje. A nás ten druhý pták vůbec nezajímá celou dobu, protože nás zajímá jenom plody toho stromu, toho našeho těla a to, co tenhle svět přináší. Ale v okamžiku toho přežrání tím ovocem, toho nasycení, zjištění, že furt nejsme spokojení, začneme se, tady ještě jeden pták vedle mě. A tam začíná, a začneme s ním komunikovat. A v tomhle okamžiku začíná duch, proč ty nic nejíš? Nebo řekneme, hele, já bych ti taky nabil nějaký jabko, chceš? A to už je vlastně duchovní činnost, protože my se obracíme na Boha v srdci a něco mu chceme dát. A tam končí vlastně, začíná naše láska k němu. Že do té doby my ho ignorujeme. Jo? Že my jenom. Ten druhý tam jenom kouká na nás a my mu nic nenabídneme. Přitom on to všechno dodává. Rozumíš? Takže on se na nás jenom dívá. A říká si, jednou toho nechá. A tak se dívá. A on nás má rád. A on se jenom dívá. A říká si, jednou to nechá. A když to necháme a začneme se najdívat, tak on je šťastný. A začne s náma komunikovat a to je vlastně duchovní život. Začne s nám mluvit, k nám promlouvat různými způsoby. Každý to má individuálně. A to je ten sedmá úroveň, ta osmá úroveň té jógy a samády. No? Že vlastně máme tam kontakt s Krišnou. Takže tady ta mystická jóga nás dovede jenom k tomu, že Boha vidíme. On s náma ještě nějak aktivně nekomunikuje, je to taková neutrální nálež. Ale v další kapitole Krišna říká, já ti doporučuji bhakti jógu. Jo, že tam začínáš, nejenom, že mě vidíš, ale že začínáš právě mi to jabko nabízet. Jo? Takže to je další yoga, která je vyšší. Bhakti yoga je vyšší než Ashtanga yoga. Že zahrnuje vlastně to, ne, že já přestanu jíst jabka, jen se teda dívám na tebe. Je, tady je ten druhý, ten je krásný. Je, a užívám si toho, jak on je nádherný, protože na duše v srdci nejvyšší pán je velice přitažlivý pro nás. Není z tohoto světa, takže jenom pohled na něj je, naplňuje naši duši. Ale vyšší úroveň je mu to jabko, který tady ten svět přináší, nabídnout. V tom okamžiku on začne s náma být ve vztahu láskyplný. No? A tady začíná vlastně ta doporučená cesta bhakti, kterou Krishna doporučuje v Bhagavad Gita. S láskou myslíš. Sarva dharma parityaja, máme kam šaranam vraja. Yeah? Všeho se zřekni z tohohle světě, jenom mi s láskou služ a pojď ke mně, protože jsi můj přítel, neboj se. A pak říká, ale ještě jednu věc, je to ale na tobě. Já jsem ti řekl, jelikož jsi můj přítel, co je pro tebe nejlepší, ale jedné, jak ty chceš. Že tam obrovská vlastně svoboda té vůle. Od Krišny není žádná manipulace, je tam jenom čistý poznání pro nás lidi, to není pro Indy, protože Bhagavad Gita poprvé ve vesmíru byla řečena právě Bohu slunce, Suryovi, Vivašvánovi, Ra. Je? A potom na začátku Kaliugy nám teď. Jo, tohle poznání Bhagavad Gita. Takže to je pro všechny lidi a pro všechny věky. Jo, to neexistuje, že by to bylo jenom pro Indii a teďka. A teď už je něco lepšího, teď jsme vymysleli už jinak to. Ty duchovní cesty, už si Bůh vlastně a už si světlo a to je vyšší. No, není to tak. To jsou všechno právě tyhle neosobní věci. Ale ty jsou taky popsaný v Bhagavad Gita. Ve 12. kapitole, právě na začátku kapitoly, které se jmenuje Bhakti Yoga, se Arjuna ptá Krišnovi, která cesta je lepší, Krišno? Ta neosobní, kdy vnímáme absolutní pravdu jako vše prostupující světlo? A nebo ta osobní,
lásky plná služba. No, říká, můžeš jít tou, i tou cestou, Arjuno, ale nedoporučuji ti cestou neosobní, protože velice těžká není přirozená. Že každý má rád vztah. Že my většinou se lidi v kaliuze, kteří jsou sfrustrovaní ze vztahů na úrovni hmoty, tak většinou mají tendenci do toho neosobního. Že se myslí, že vlastně duchovní znamená žádný vztah. Nic. Ale to tak není. To nic tu duši nenaplní. Nás naplní vztah. Jo, nějaká chuť v tom vztahu, ta rása. A tu rásu ta mysl hledá. Takže ona není mysl naplněná jenom nějakým světlem, kde já jsem, aham, brahmásmi, a to je všechno. Jeden musí tam být vztah. A ten vztah je vždycky založený na službě. A vzájemné. Kršna říká, s láskou mi služ. Odezdej se, ústěj mě, páň se mě. Má Bhagavad Gita. To doporučuje, že tak mě můžeš poznat. Jedině službou mě. Ale proč to tak je? To není nic nepřirozeného. Protože když si uvědomíme, jak funguje Kršna, tak on nám slouží v každém okamžiku. Bez něho bychom se nedadechli. Bez něho bychom neměli jídlo. Bez něho bychom neměli žádný vztahy, že by nikdo neexistoval. Bez něho bychom nemohli nic pěstovat na zahradě, ani sklízet úrodu. Ani bychom nemohli jezdit autem, že by je nikdo nevyrobil. To všechno nám dává. Takže proč? Proč? Protože on nás miluje už. On už nám slouží. Ten důkaz ty lásky je to, že nám takhle slouží. On neslouží jenom lidem, ale všem živým bytostem. Malým mravenci slouží, aby měl každý den jídlo. To zařizuje všechno. A teďka nám říká s láskou myslíš, to znamená, chce vidět, že my taky, když teda máš tak, on ví, že pro nás je nejlepší mít s ním obnovený vztah. A ten vztah se obnoví skrze tu vzájemnou službu. Takže taky mi něco dej. Tady mám jabko, no tak mi ho dej. A on nepotřebuje to jabko, on potřebuje ten vztah. Jo, a teď jsme o tom, u toho jako nejvyššího bodu, kde vlastně je, se mysl dostává do stavu věční blaženosti. Protože Kršna je neustále blažený, jedno z jeho jmen je Ráma, znamená blaženost. Že zpíváme jeho jméno Rám, Rám. Takže to je vlastně blaženost, kterou my hledáme. A tím, že zpíváme jenom Maha mantru, tak to se mu líbí. Že to jsou jeho jména, jména Radharani, a my vlastně voláme do svého života. A de facto žádáme o to, aby jsme mohli přijít do duchovního světa za ním, skrze nějakou službu. Jo? Že on doporučuje pušpam palam tojam, obětuj mi květ, vodu, nabídni mi květ s láskou, ovoce, kvítek, jo? Nebo lístek tulasi, já to přijmu. Jenom mi to prostě nabídni. Nechce vlastně žádný zlato nebo drahý nějaký oběti prostě zvířat nebo něco takového. Ne, on chce takovou nabídní vodu. Ale on chce vidět tu nabídku. A tím se vlastně rozvíjí ten vztah. Jo, takže mít doma oltář je vlastně něco, co by člověk mohl udělat si doma, mít tam Boha, nějaký jeho podobě, kterou on miluje. Čámě. Bůh je v podobě Rámy, což je král, dokonalý král, Ráma Čandra. Nebo je v podobě Narasimhy, lva, ochránce, který chrání vlastně náš život i život naší rodiny. Máme ho doma, máme s ním vztah tím, že mu uvaříme nebo nabídneme jabko, vodu každý den, květinu, tyčinku, vonou, svíčku. Tím se buduje ten vztah s ním. Takže tímhle způsobem doporučený tu mysl naplnit těma činnostma, které se týkají Boha. Jo, a potom je mysl klidná, spokojená a uzdraví se ze všeho. A zpívání Maha mantry má kapacitu uzdravit veškeré nemoci. Jo. Plus vlastně jezení jídla, který můžeme i v mysli nabídnout Bohu. Takže takové jídlo, když my přijmeme, tak působí jako největší lék. Že má už duchovní vibraci, není z tohoto světa. Ale musí být tam láska, že to děláme z lásky.
Jo, takže takhle bych asi o té mysli pár informací, které jsem myslel, že by byly relevantní za sdílet. Tak jestli k tomu máš ještě nějaké otázky? Je tam balón. Takže vlastně smyslem tady toho všeho, co ty si teďka popsal, je vlastně takový stav blaženosti a svobody a takové to jako kdyby nezávislosti na tom, co se nám nabízí, takový to, ty naše, to takový ty pokušení a tady ty věci kolem nás vlastně dělají nešťastnými ve výsledku, protože nikdy nedosáhneme toho, co chceme. A pokud vlastně my tady vlastně poslechneme tady tohle, co ty teď říkáš, nějakým způsobem to navnímáme a začneme tak žít a změníme, jdeme tomu život, tak dosáhneme vlastně blaženosti. Dosáhneme klidu a míru v sobě s tím, že ale můžeme dál žít v tomto matrixu v uvozovkách. Akorát se prostě nějakým způsobem osvobodíme od těch nabídek, které tady v tom matrixu jsou právě pro tu mysl a pro to odvedení té pozornosti, jestli to tak správně chápu. Je to tak. Akorát na začátku říkala, aby jsme dosáhli blaženosti, to ano. A pak říkala, aby jsme dosáhli svobody, neboli nezávislosti. Uh-huh. Ale to není možné. Tady ta druhá věc není možná. My jsme buď závislí na matrixu, si o to myslíme, co chceme, anebo jsme závislí na té dajvý prakriti, na té božské energie. Ale vždycky, protože my jsme malí duše, porozumět, kdo jsme. Jsme nepatrný, nepatrná částka, nepatrná energie Boha a my jsme vždycky závislí. Mm-hmm. Že my nemůžeme, ta iluze si myslet, že můžeme být nezávislí. Takže vlastně to, co já můžu udělat, buď se odevzdám matrixu svým smyslům a on bude za požitkem, to je odevzdání se smyslům matrixu a milion tužeb v různých tělech, v různých inkarnacích, na různých systémech. A zklamání samozřejmě. A nebo se odevzdám dajvý prakriti, neboli duchovním učiteli Srimati Radharani, Kršnovi, jejich vedení. A být v jejich společnosti. Že oni mají svoje zábavy, svůj svět a ten je blažený, ten je povahou blažený. Ten nemá v sobě prvky utrpení, jako je tady ten svět a dočasnosti. Tam je neustále čistá blaženost. Takže ano, touha po blaženosti je správná, ale ta nezávislost je iluzí. My nikdy nemůžeme být jako duše nezávislí. Jenom si můžeme vybrat, jestli chceme být teda v matrixu nebo v tom našem skutečném domově. Že i v tom skutečném domově jsou pravidla, ale tam je vlastně jenom jediný pravidlo a to je láska. Čistá láska. A tu se učíme od duchovního učitele. Jo, aby jsme mohli přijít do tohohle světa, tak naše mysl musí být už tímhle způsobem naplněná. Jo? Do vědomím lásky. Ještě prosím tě, než se rozloučíme, ty jsi v minulém rozhovoru tak nějak naznačoval, že vlastně to období Kali Yugi už jako je na svém vrcholu. A to je v rámci nějakých tisíciletí a nebo v rámci staletí, nebo jak to teď vlastně můžeme vnímat my tady v tomto období. Dožijeme se my tohohle konce? Nebo ne? Velmi individuální. Teď je období, kde je Kali Yuga, ale už zároveň začal zlatý věk. A ten se projevuje tím, že zpívá maha mantra po celém světě. Že se zpívá maha mantra po celém světě? Tím se projevuje zlatý věk Kaliuze. Tady ta Kaliuga je speciální tím, že v ní přišel jeden Kršnův avatar. Ten se jmenoval Chaitanya Mahaprabhu. Ten přišel v době Karla IV. Zase v Indii a rozšířil vlastně maha mantru po celé Indii. A pak předpověděl, že maha mantra se bude zpívat v každém městě, v každém vesnici. Což se děje teď. Díky Šilovi Prabhupádovi, duchovním mistrovi, který rozšíří po celém světě. Jo, na základě jeho knih lidi vědí, co je yoga, co je vegetariánství, jo, co je karma. Na základě Šilovi Prabhupádovi, zakladateli Hare Krishna hnutí v těch 60. letech. Jo, kdy byla vlastně ta éra hippies, George Beatles,
Všechno tohle, ta yoga potom, všechno tohle to z východu šlo díky Prabhupádovi na západ. Věk vodnáře se takhle vlastně manifestoval plně a ta duchovní revoluce jako přichází. Jo, no, samozřejmě školy, jo, jsou tady různé školy, různé názory, ale veškerá tady ta energie je díky Chaitanovi Mahaprabhu, který začal Mahamantru a bude se neustále pokračovat dál. Nelze to zastavit, protože to už je dáno. A tady ta Kaliuga vlastně je speciální, protože jednou za tisíc tady těch cyklů přestřídají čtyři věky. Zlatý, stříbrný, bronzový a železný. Kaliuga je železný. Dohromady je to 4 miliony 300 tisíc let. Ano, to jsem si četla. A jednou za tisíc tady těch cyklů, což je za jednou za 4 miliardy 300 milionů let, přijde tady ten Chaitanya Mahaprabhu, aby zavedl Mahamantru. Nechodí každou kaliugu. Takže máme velký štěstí, že tady je teďka zpívání Mahamantry. Jo, de facto nedávno začalo a my jsme u toho. Že stačí využít a tu mysl nechat očistit. Ne, že všechno je jedno, že si dělejte, co chcete, jest to, co chcete, ale je potřeba rozlišovat, co jím, co do sebe dávám. A to je právě, že já jsem se zvolil, že do sebe budu dávat kvalitu dobra. To znamená věci spojené se žlutou, se sluncem, s láskou, s radostí. Jo, a zbytek zavrhnu. To je potřeba takhle udělat. Jaroslavě, moc krát děkuji za tady toho slova. To je to, co říkají védy, to je esence véd. Pro všechny lidi na světě. Krásný. Tak děkuji moc. A určitě si s tebou zase ráda brzy popovídám, buď to já, nebo třeba Jarda Šumbera, nebo Jarda Greenwald, se ti ozveme. Zřejmě asi, ale já. Víkendy patří mě. Jarda Tušek si se mnou může popovídat. Mě zajímalo, jak vy dva byste si, jako, jo, jak byste si oponovali v čem, protože jste oba dva velice silné osobnosti a no. Každý máte určitý jako úhel nějaký pohledu na vlastně tady toto, co se tady děje, že? Takže to si myslím, že by byl velice zajímavý rozhovor. Můžeš to někdy naplánovat, my se známe, takže to bylo určitě, takový... Určitě, tak samozřejmě bych moc ráda. To by bylo hodně zajímavé. Jaroslavě, moc krát děkuju. Tak se měj moc hezky, užívej si ještě krásného, volného, slunečného dne. Určitě bych byla moc ráda, kdybychom se zase mohli domluvit a já se ti ozvu. Děkuju. Ráda. Tak to byl můj další dnešní host, Jaroslav Jiras Gopal. Moc krát děkuji za tyto krásně zprostředkované informace, ať už je to třeba jenom k zamyšlení, nebo jenom k tomu, aby jsme se třeba dostali dál na té úrovni vědomí, pokud se chceme posunout nebo nechceme. Jak to cítíte samozřejmě, vážení diváci, tak to přesně bude. Děkuji vám za to, že jste se na nás dívali až do tohoto okamžiku a přeju vám krásný den, krásný zbytek dne. Mějte se moc fajn a zase velice brzy naviděnou a naslyšenou. Ty jsi ještě mluvil o tom, že vlastně v určitém stádiu dojde k nějakému zasvěcení. Co to vlastně znamená? Co to znamená? Čím projde člověk? Jak to prakticky vypadá pro nás, kteří nemáme představu? Jo. Jak to vypadá? Že všechno v tomhle světě je odraz z duchovního světa. Takže my jako lidé v duchovním světě máme podobné těla, jo, ale jsou zářivější samozřejmě a nejsou složený z hmoty, z kostí a z vody, ze země, z éteru, z ohně. Je tam čistá energie vlaženosti. A je to ještě tak, že vlastně pokud tedy já bych dodržovala jenom určitých pár bodů a třeba jeden z nich ne, tak toho výsledku nedosáhnu. Je tam potřeba opravdu to striktně, tak jak to říkáš, tak jak to popisuješ, nějakým způsobem dodržovat úplně všechno a být takhle k sobě přísný.